Emily, she was ničil. Pane, letadlo do Berlína už čeká. Pane, vůdce očekává váš příjezd. Jo. Vstupte. Chtěl jste mě vidět, pane? Právě jsem dočetl poslední hlášení. No, je to stále těžko uvěřitelné. No, mám pocit, že kapitola operace vzkříšení může být uzavřena. Není-liž pravda? Ano, pane. Jacku, cítím, že agent Bleskovic by si za své zásluhy zasloužil medaily, ale vzhledem k tomu, že se tato operace nikdy neuskutečnila. Jsem si jistý, že to pochopí, pane. No doufám, že si alespoň užívá zasloužené dovolené. No ano, říkal, že bude trochu odpočívat. Ano, výborně, výborně. Jak odpočívat?